Těším se hodně, ale ta sezóna není úplně začínající. Ona už v podstatě začala na rakouské Jan Rally, byl to první závod českého mistrovství, ale na Valašku se těším opravdu hodně. Budeme mít snad už upgradeované široké auto. Navíc pro mě těch věcí bude navíc víc, protože budu mít nového spolujezdce, takže opravdu ten závod bude o hodně nových a neznámých, ale hrozně se těším. Spolujezdce ještě v tuto chvíli není známý, my budeme mít těsně před Valaškou test. Máme dva kandidáty a na tom testu budeme finálně vybírat, který z nich to bude. No, pro nás to auto bude teďka malinko neznámá, protože, jak říkám, prošlo hodně změnami, bude široké, jsou tam nějaké i nové věci na tlumičích, malinka na motoru, takže i pro nás to bude ty auto malinko přizpůsobit, takže uvidíme. Chceme určitě nechybovat, tak jak jsem chyboval loni na Barumce. Chceme zkusit být konkurenty pro ty nejlepší jezdce. Navíc v sezóně pojede Honza Kopecký jakožto tovární jezdec Škodovky, takže ta sezóna bude ještě o to náročnější než loni, ale čím více kvalitních soupeřů, tím lépe pro nás a pro zkvalitnění celého šampionátu. Na Rally Sport zvu všechny diváky a samozřejmě i ty, kteří sledují Zlín.cz.